Ahoj, vítejte v podcastu Mindset Upgrade, kde si povídám s lidmi o tom, jak se rozvíjet, jít si svojí cestou a přemýšlet o věcech trochu jinak. V dnešním dílu si společně s mojí přítelkyní Luci povídáme s Radkem Polomykem, zakladatelem pražské komunity Om House, cestovatelem a životním dobrodruhem. Radek žil 5 let v americkém Seattlu, kde se inspiroval životem v tamních komunitách a založil následně svoji komunitu v pražských Řeporích. A právě o komunitách a životu v nich je tenhle rozhovor. Povídáme si o Radkových prožitcích ze života ve Spojených státech a o tom, v čem může člověka obohatit život v komunitách. Povídáme si o tom, pro koho život v komunitě je a pro koho není a jaké problémy se v komunitách nejčastěji řeší. Ptáme se taky na to, jaký to je bydlet v komunitě v páru. Radek nám vypráví, jak založil pražskou komunitu Om House, jak do ní vybral lidi a jak se jim tam vlastně žije. Povídáme si o rozdílech mezi životem v přírodě a ve městě, o ochutnávání života a jeho extrému, abychom následně mohli najít balanc, o oceňování všedních prožitků, o utopických představách vysněné komunitní vesnice a o realizování svých vizí. Tenhle rozhovor je úplně úžasný, moc jsme si ho užili a přejem vám nádherný poslech. A ještě než začneme, tak pokud se vám tenhle podcast, který s mojí přítelkyní Luci tvoříme, líbí, tak nám můžete virtuálně poděkovat na portálu Patreon, kde lidi po celém světě pár dolary podporují své oblíbené autory a tvůrce. Na patreon.com/vitlibovický si můžete vybrat jednu ze 3 úrovní odměn a stát se patronem tohoto podcastu, který pro vás s radostí připravujeme úplně zdarma. Mezi odměny patří například vaše promo na mém webu a v mých pátečních newsletterech nebo roční plánovač rozcestník s osobním věnováním. Předem vám moc děkujeme a přejeme úplně úžasný poslech. Tak nás tady všichni vítám. Jsme dneska tady docela netradičně ve 3 lidech, ne ve 4 ani ve 2. Jsem tady s Lucinkou, s mojí přítelkyní. Ahoj, Luci. Ahoj, Víťo. A jsme tady dneska ještě s Radkem. Ahoj, Radku. Ahoj. Super, že jsme se dneska sešli. Jsme tady v komunitě v Om Houseu v pražských Řeporích, jestli to říkám správně. Jo. A je to takový krásný komunitní bydlení, kde... O čem se dneska vlastně budeme bavit. Hlavní téma jsou komunity, komunitní žití. Nás samotný Slus je tohle téma hodně láká, hodně zajímá. Takže máme na to spoustu otázek, uvidíme, kam až se dostaneme. Ale úplně na začátek jsem se chtěl zeptat, jestli by si mohl přiblížit trošku tu svoji cestu k tomu, jak ty se dostal k tomuhle tématu komunit, proč si tady tu komunitu vlastně založil, jak tě ten život jako k tomuhle všemu vedl. Ty jo, to je takových vlastně zákoutí a detailů, ale já si myslím, že jedno, které z toho vyplývalo, že když jsem vlastně nějakým způsobem žil i v jiných kulturách, třeba v Americe, tak jsem si jednak miluju lidi, prostě já jsem jako, když někdo miluje přírodu a někdo miluje cestování a hory a bude mnichem tamhle v Himalajích, tak já musím být mnichem lidským, jo? Prostě být obklopený lidma, tvořit s nima něco, být kreativní s nima. A samotného mě málo co jako baví, kromě hraní nástroje, piano, tak, ale... Takže to mě k tomu vůbec, to je podle mě ten hlavní, ta hlavní linka toho, že už vůbec já potřebuji mít opravdu kolem ty skvělé vztahy mezilidský. Proto mě vždycky nějakým způsobem tíhlo to se obklopit správnýma lidma a správnýma, myslím to, aby to sedlo se mnou s mojí povahou, aby zase já jsem sedl jim a aby jsme tvořili něco lepšího, než co dokážu tvořit sám se sebou, jo? Nebo jenom v partnerství s jedním člověkem, s rodinou. Takže samo o sobě už tohle mě vlastně hodně k tomu vždycky tíhlo a objevoval jsem vlastně, jak fungují vlastně teda ty vztahy, co to je, jak to funguje přirozeně a co můžu dělat pro to, abych je zlepšoval. A tak jsem potkával různě na té cestě ty lidi, už i v Česku a pak vlastně v té Americe, kde mě to dostávalo do situací, kde najednou sedím na takzvaném brunchi, nebo kde to je takový lunch ze snídaní, vlastně oběd se snídaní a sedíme u stolu s 15 lidma, máme skvělý pohostění a jídlo a pak jdeme hrát na nástroje a hrajeme muziku společnou, takový jam, kde vlastně člověk má úplně hudební extázi, jo? Kde najednou wow, tyjo, tohle chci zažívat každý den. Jo, to, mě to dostane tou energii, já jsem asi víc emoční člověk, tak mě to strhne tou emočností. Takže když by tam se seděla banda 12 introvertů,
a dáme si tam potichu spolu to jídlo, tak já tam asi umřu, odejdu a řeknu komunity nikdy, jako to není pro mě, jo. Ale myslím si, že to dost přitahuje extroverty i introverty, vlastně tyhle podobné potkání. A někoho, kdo miluje tu hudbu, taky. Asi si myslím, že to tam dost často přirozeně vzniká. Někde jo, někde ne. Takže mě to strhlo tím, co jsem tam s nima nějakým způsobem prožíval. Já jsem žil v jednu dobu třeba 5 minut nebo 3 minuty pěšky od jedné komunity, kde měli 2 obrovské domy. Založil to můj kamarád, který vlastně byl vedoucí Xbox divize pro Microsoft, takže jsem si říkal, takovýhle týpek vlastně, s kterým tady jsem se potkal na festivalu pomalu, takový ty Blooming Heart festival, něco jak Burning Man, tak vlastně na takových ostrovech úplně obklopen krásnou přírodou, oceánem a teď tam tak jako opravdu s nima zažíváš tu realitu a teď se dozvíš, že on dělá do Microsoft, pro Microsoft jako já a teď tady zakládá tyhle komunity a vlastně je to úplně reálně posazený, usazený týpek, který zároveň totálně odstřelený jako něčím, jo. A vytváří tady věci, které jsou naprosto nestandardní a pro mě až extrémní, jo. Tam byl, to byl příklad komunity, kde zkrátka vlastně třeba vysadili dveře od záchodu, od koupelny, vedle kuchyně to bylo ještě konkrétně v tomhle domě, aby jako si ty lidi, kteří tam žijou, zjistili to, aby ztratili stud z toho, jako že vyjdou nahý z koupelny. Ale jako sorry, jo, pro mě tohle bylo jako extrémně od začátku. Jsem si říkal, tak dobrý, tak tady jdu na záchod, na velkou a teď tam prostě v kuchyni někdo vaří polívčičku a jenom tak to úplně jako to prostě není něco, co chceš úplně zažívat, ale samozřejmě to chytlavý to tím extrémem, jo, takový to, tyjo, i takhle se dá žít, takhle někdo vůbec může žít. A jim to v určitý čas prostě vyhovovalo, zkusili si to, pak zjistili, že většina lidí chodí na záchod opatrovejš, jo. Takže jako nebylo využití toho záchodu dole a tak dále. Sprchy, jo, to klidně prostě vyšla kamarádka polonaha, jo, čau, nazdá, jo, dobrý, tam prostě ty prsakle prostě poskakovaly v kuchyni a říkám, dobrý, to je taky jako zajímavý a prostě jsou to extrémy, jo, je to něco, co jsem viděl, že já takhle třeba nechci, že většina lidí tohle dlouhodobě třeba nedá, ale byly to dobrý ukázky toho, kde vlastně jsou ty hranice toho, co už jo, a hranice toho, co už ne, pro nás jako pro celek, ne pro mě konkrétně, ale pro nás jako pro celek a pro to, co já bych tam chtěl zažívat. Takže věděl jsem, že hudba, wow, ano, věděl jsem, že informace, nový učení se, posouvání, společný vývoj, jo, kde na něčem spolupracuju s někým a vlastně ten člověk mě úplně vzdělá, ať už v nějaký sexuální rovině, nebo v biznesové rovině, nebo tady, jak mám dělat správně jogu a vlastně meditace, cokoliv vlastně si člověk vzpomene, tak tam vždycky byl nějaký člověk, který buď byl na návštěvě zrovna, přes těch třeba 12 lidí, co tam konkrétně žil v těch dvou domech, anebo tam dokonce žil. Jo. Hmm. Takže v tomhle to mě velmi inspirovalo a já sám jsem si v tom hledal cestu a viděl jsem to, co funguje a to, co nefunguje a proč třeba lidi odcházeli. Měl jsem tam kamaráda, kterýho jsem znal 3 měsíce a poznal jsem ho tam a on si mě pozval za svědka na svatbu, jako Američan. A já si říkám, ty to nemá lepší, hlubší kamarády tady, jako to je neuvěřitelné, to jsem nepochopil, třeba to pro mě byla zase taková spíš než pozitivní, že on si vybral mě super, jako samozřejmě egu to zalichotí, ale zase jsem si říkal, jako jo, proč ne, když se někdy zaklikne, ale jak je možný, že tady člověk jako pozná jako 3 měsíce a hned chce na svatbu za svědka, jo. Sice si bral polku, takže mě možná bral, jako jsem z Evropy, že to tam zasedne, ale on jako Američan si měl za svědka, si mě v tomhle vzal, takže jsem říkal, wow, a tenhle člověk třeba za 3 měsíce z té komunity už šel pryč a bylo to pro něj moc intenzivní, byla to pro něj jízda jako wow, boží na horský dráze. A bylo to pro něj až moc intenzivní a za 3 měsíce už super a stěhujeme se do Evropy a jdeme hrát hudbu po Francii a tak a úplně se mu změní život. A nevím, jestli by to zažil bez té komunity. Prostě tam poznal chuť, co dělá tenhle člověk, jak žije tenhle člověk, jak žije tamhle ten člověk, co se dá všechno tvořit ve světě a obohatilo to možná tak, že prostě si řekl, tohle je pro mě, pojď teď prostě s touhle polskou manželkou pojedeme tady do Evropy a dělat věci úplně jinak než předtím. No. Takže. To byla jedna třeba z těch
komunit, který mě tam... Ta byla kde přesně? Ta byla v Seattlu, ta byla vlastně v srdci města. Jo? Mm-hmm. To bylo zajímavé, že to bylo v srdci města a pak jsem zažíval takové ty komunity, které jsou třeba odstřelené úplně do přírody, kde zrovna v tom Washingtonu je nádherná příroda. Tak to bylo taky fascinující něčím jiným. A zase to byla stařecká komunita, bych řekl, jo? Že v tom dobrém slova smyslu, že to byly takový moudřejší lidi, kteří už to třeba žili 60 let, zažili prostě takový ty hippie časy v San Francisku a zjistili si, a tohle pro nás bylo, tohle ne, něco si nechali, ale začali žít takový život v kombinaci toho reálného světa fyzického a materiálního a toho spirituálního, nějak to dali dokupy. A tohle byl z toho ten výsledek. Jo. A bylo to moc pěkný, určitě nestrádali fyzicky, měli krásné zahrady, krásné příbytky, společné kuchyně, tam si vařili. To pro mě bylo inspirativní, to bylo úplně wow, takovýhle dobrý chleb, a to jsem v životě neměl, jak se to udělali. No, to si tady vypěstujeme takhle sami, pak si to upečím sami. Takže to byly... To je super, že od každého toho člověka máš nějaký přínos zajímavý, někoho se zeptáš na tohle, někoho na něco jiného. A to byly vyloženě komunitní baráky, anebo už to byla komunitní vesnice u těch stařešinů? To už bych řekl, že byla taková něco jak polovesnička, ale nebylo to zase tolik stavení. Jo, bylo třeba, dejme tomu, 10 stavení různých, ale takový různý velikosti, i stodola, u toho krásná příroda, tam byly potůček, rybník. To bylo tak na takovém svahu, kousek od nich byl vlastně pár, ten jsem jednou i natočil o tom YouTube. A to bylo fascinující, že to mělo za pár dnů 20 000 zhlédnutí. Já jsem si úplně říkal, tak to asi lidi zajímá, jak žijou lidi v jurte. Že to byl třeba týpek, který dělal 20 let pro Microsoft a už odrostly děti a s tou manželkou se rozhodl, že tady v té komunitě si postaví jurtu, kousek od nich, tam jsme došli pěšky a tam zkrátka najednou koexistují v jedné velké místnosti, topí si tímhle a tímhle a mají tam kolem sebe tu přírodu a když chtějí, tak jdou vlastně navštívit tu jednu společnou velkou skázecí místnost s tou kuchyní. Oni mají svoji kuchyň, ale když chtějí tu společnost, tak jdou tam tvořit s nimi. To pro mě bylo inspirativní, protože to byly prostě, to byly rodiče moje, kdybych to tak vzal. To je, já, jako vůbec v té Americe jako výhoda, co jsem si hned všiml, bylo, že starší lidi jako neustrnuli už na takovém tom, takhle jsem to dělal, takhle budu žít a už nic jiného mě nezajímá. Najednou potkám v Microsoftu člověka v IT a co, já jsem dělal za autobusem a řídil jsem autobus, no pak jsem se rozhodl v 50 jít na školu a najednou jsem zněl tohle, najednou dělám tady v IT. Wow! A upravil mi notebook, že jsem tam dával, že jsem potřeba spravit. Takže tohle je inspirativní, že ty lidi mění ten mindset tam strašně rychle. Ne všichni, ale prostě tady jsem to nebyl toho tolik dřív zvykem, že vlastně ty naši důchodci, starší lidi tady žijou nějakým způsobem a tam jsou víc aktivní v tom starším věku. Mně přišlo, ale to mluvím jenom za Washington, ten stát. Takže ty komunity v tomhle tom tam jsou obrovsky různorodý a všude bylo něco jiného a z toho stylu si člověk vyzobe, co potřebuje, co cítí, co chce a vyzobe si zároveň s tím, s jakýma lidma to chce tvořit a takže to tak na úvod. V Americe teda už vznikla o tebe myšlenka, že tohle si chceš, pokud se přestěhuješ do Čech, si přivést a chceš to založit. Jo, já nevím, jestli úplně to vzniklo tam nebo už dávno předtím. Já už si myslím dokonce, že už to vzniklo tady v Česku, že už jsem měl nějakou tu vizi, že a to podle mě z obavy, jo, ze strachu. Já si myslím, že u mě to vyšlo ze strachu. Že já mám super rodinu, všechna čest jako mám je strašně rád a vlastně je to boží, naši jsou furt spolu, je to jako dobrý základ, ale vlastně třeba já bych nechtěl žít život jako oni, jo? Jako když to tak řeknu upřímně. Prostě pro mě život v jednom bytě, přijít domů z práce, pak jít do práce druhý den znova, zase přijít z té práce a tak dál, takový ten život, co jsme tady u těch většin rodin viděli, tak pro mě to je strašidelný. Pro mě opřímně to jako naprosto strašidelná představa. Takže podle mě už to vzniklo dávno z tohohle, že takhle to nechci a otočil jsem to do toho, jak to chci. Jo? Vidět, co nechci, je super, ale je potřeba to přehodit do toho, aha, tak jak to má vypadat ten obrázek. Jak si to teda představuju? No a vyšlo mně, že vlastně ta interakce s novýma inspirativníma lidma a mít i děti třeba v budoucnu, na který se těším, který budou interagovat a hrát si s dětma mýho kamaráda a
ale pravidelně. A ne, že to bude, potkáme se na sídlišti tady na pískovišti, v 5 hodin, jo, no, dobrý, vezmi ty hračky v té bedně a jo, dones to tady kilometry nebo něco. Prostě, aby to měli blízko, aby to byla taková ta přirozený děj, aby jsme se mohli potkat, jak já tomu říkám, skoro nenásilný potkávání, protože neříkám, že to násilný, že se s někým potkám venku, ale musíme si to dát do kalendáře, je to takový plánovaný, je to v té Praze, hele, tak sejdem se ve středu tolik hodin na téhle akci, nebo se sejdem tady tý kavárně, jo, a je to už tam daný. A je to někdy dobrý, protože někdy se ti třeba nechce a najednou už tam máš kalendáři, tak jdeš a je to super, jo, to jako jo. Ale tady třeba v těch komunitách obecně i u nás, že najednou třeba člověk i je v nějaký nižší energii, nemá třeba energii, nějaký ospalejší nebo něco a najednou jde dolů do kuchyně nebo společný prostoru nebo na zahradu a najednou tam je někdo s úsměvem, 2-3 lidi nebo to, co se stalo teď Terky, že vy jste přišli, Terka u nás nahoře. Já tady za chvilku budu mít business call, ale vlastně to je krásný, že vás vlastně už znala a najednou měla z toho takovou radost, že jste přinesli zase nějakou novou energii, mohli jsme chvilku tam pokecat, dát si ten koláček. To je přece super, jo, takový to spontánní potkávání a to se děje víc na těch vesničkách, kde se ty lidi znají a začukají ti, hele, jsem tady Máro, šel jsem kolem, tak jsem tady donesla jsem 3 houby z lesa. To je na tomto hezký, ale já bych se nechtěl odstřelit na tu vesničku, kde bude pár těch lidí a nebude ta různorodost toho města třeba, takže já jsem si těma létama jsem si spíš víc utřiboval, co je pro mě a co pro mě není. To odstřelený vista sklenářka, co je skvělý a takový prostor, kde je jako větší komunita, postupně se to za léta tvořilo, tak když jsem tam byl těch 10, 20, 12 let zpátky cca, tak vlastně jsem cítil, to je to zajímavé, je to strašně zajímavý, příroda kolem, všechno wow, ale vlastně mě by tady chyběl ten pocit toho města, toho, co ty lidi, jako my jako lidstvo jsme vytvořili za hrníček barevnej, tamhle ten obraz, tady ten výdobytek technický, tady ta kavárna, jiný prostor, jiný sklepení, kde se setkáváme u čaje a u masaly si dáme spolu prostě při polštáři, který jsou přivezený, Bůh ví, odkaď zase upletený tady tím člověkem s jinou kulturou. Rozmanitost. Pestrost. Já jsem si v jednu dobu uvědomil, že ta příroda je super. To potřebujeme. Podle mě všichni nějak, jako z nějaký část někdo mi někdo víc. Ale jednou jsem tak seděl, to možná bylo další taková, že jsem tak jednou seděl v nějakým radotinském Slaviči údolí. To je krásná příroda, tam les a taková louka a pasu se tam pomalu někdy ovce. Já jsem na to tak koukal, úplně jsem si říkal, to už tady bylo. To už tady vlastně bylo 1000 let, to už zažívali všichni ty naši předci. A tak jsem si jenom vytvořil jako virtuální imaginární situaci, kdy tam mluvím s tím jen tisíciletým dědou a říkám mu, to je skvělý ta příroda, já chci žít odstřeleně v tom lese a prostě pěstovat si to políčko. A on se tak na mě podíval, ty jsi blázen, ty máte tohle a to, potom jsme toužili, aby nám nepršelo na hlavu a tornádo nám tady neodneslo tyhle naše dřevěné příbytky, které máme rychlou jehlou ušitý, aby jsme se najedli, protože musíme lovit zvěř, ráno vstát, nakrmit tady kozy, pak jít zase na pole a tady ty přírody máme tolik, na čem jsme 1000 let pracovali pro Boha, jako proč se chcete vrátit, jo? Jako já, jasně, příroda chceme to se chceme vždycky vrátit do té přírody. Nechceme jí devastovat, chceme jí šetrnější být k ní a tak dále. Ale vlastně jsem si uvědomil, že už dávno všechny ty naše generace předtím zažívaly ten krásný pocit té přírody, ale něco v nich je nenechalo, to co je nám nějak přirozený, vrozený, nějaká touha po něčem, já nevím, já to nerozluštím, to je možná vždycky tu mysterioznost toho života. Něco novýho, něco vytvořit, něco zažít úplně jinak a přinést to do tohohle světa a mít z toho tu radost. Z té tvorby a možná je pak z toho konečního důsledku. Jo? Už máš prostě tu lepší sekirku, s kterým ti ten soused udělá to dříví za místo za hodinu, za půl a přijde ti s dvouma koláčema od jeho manželky, protože on dělá míň a má víc energie na sex se mnou. Nebo já nevím, prostě, když to s tím najednou to mělo nějaký výhody a ty lidi z toho měli radosti, protože jim to něco dalo novýho, co jim pomohlo a měli z toho radost. Dneska už to možná přeháníme, jo, to všechno, to by byla asi jiná debata, ale ten princip je podobný. Já jsem si uvědomil, že mě to táhne do té přírody, ale vlastně není to slepá ulice cesta, není to pro mě slepá fakt cesta, kde
kde mě to fakt nenaplní. A tak jsem si to párkrát vyzkoušel. I v tom Seattlu, kde jsem byl s jednou mojí bývalou přítelkyní úplně krásně na kraji města. Bylo to v krásné přírodě, úplně tam měli nádhernou zahradu, lesy, stoletý stromy, tisíciletý stromy, tlustý, který jsem ani neobjel. A já úplně jsem tam tak seděl s ním, vlastně si říkám, tohle není můj život. Tohle nejsem já. Já prostě potřebuji ty lidi a nějaký to, ten švihot, nebo jak to říct, takový ten... To ševelení, nějaký... Prostě tohle by mě zničilo, abych úplně ten svůj potenciál tam zabil. A přitom je to na papíru úplně dokonalý. Prostě tam bylo piano obrovský, můj sen úplně, to křídlo celý, obrovský obývák, luxusní dům, všechno vyleštěný, dřevěná podlaha. Vyjdeš na zahradu, tam ty opravdu ta příroda úplně na tebe září a uklidňuje tě. Ale vlastně já jsem zjistil, OK, to je pro někoho, a tohle není pro mě. Hodinu a půl jet autobusem nebo nějakým MHDčkem nebo 3/4 hodiny zácpě někde pak do města autem. Pro mě to prostě nebylo. Úplně jsem si zjistil, tohle ne. Já potřebuji mít kolem sebe interakci lidí a něco tvořit. A tady by to bylo dost náročné. Tady bych se prostě odstřelil někam, kde by to pro mě, pro moji osobnost bylo opravdu spíš udusávající. Ale pro někoho perfektní. Každý jiný. To je podle mě to. Nedávat si nálepku, že to takhle má mít každý. Ale já to takhle mám a potřebuji najít k sobě lidi, kteří to mají podobně a trošku jinak rozličně, aby to nebyli moji bratři a sestry. to bylo, my jsme skvělí, no to je paráda, pojď, potřebujeme se po zádech, to si ale libujeme, já tě miluji, no já tebe taky. Wow, no to je něco, tak jo, tak se to každý den mám říkat a budeme se nad tím skákat radostí. To není, ta různorodost bude narážet na konflikty, bude tam prostě tření, to není jako hippie, tady budeme si lítat, jo. A to je ta realita to i toho života, podle mě, nebo jak já to vnímám. Napadá hned otázka na to, vlastně, co si musí člověk uvědomit, ještě předtím, než se rozhodne vstoupit do takové komunity, začít takhle žít, co je důležitý vlastně, jaké jsou předpoklady toho člověka, protože ty říkáš, že jsi uvědomil třeba, že tě to lákalo k přírodě, pak jsi to zkusila a řekla si, to není pro mě. Tak třeba někoho láká tady ta komunita a mala v sobě takový vnitřní boj. Třeba já teď si velmi zvědomuji věci, o kterých teď mluvíš. Protože úplně mám pocit, že mě láká příroda, někam ten domeček u lesa, tak na druhou stranu tam ve mně něco říká, ty tam budeš jako úplně opuštěná a nebudou ti chybět ty lidi a takový, ty tě dobře mezi těma lidma, když se hraje, zpívá právě a i proto občas, jako když jezdíme ty podcasty, tak jsme mezi nima, je nám tam krásně. Takže vlastně jsou tam takové ty dvě roviny. A teď co z toho teda, aby to sedlo? Mlátíš se k sobě. Mlátíš se proti sobě. Já jsem nechtěl to mlácení. Já potřebuji ten balans. Já se nemůžu mlátit v téhle rovině, který mi je skvělá. Přesně se tam, si to tam člověk užije v té přírodě. To paráda, tam 3-4 dny s tou komunitou. Přijde úplně, wow, to bylo něco. Ale najednou tam člověk je týden třeba a říká, aha, už začne vnímat ty rozdíly, co pro mě je, co pro mě není. Já si myslím, že je důležité být jako první předpoklad je být k sobě upřímný. Jo. A jak se to učíme? No, podle mě nevím. Podle mě se to učíme, že jsme upřímnější k ostatním kolem nás a pak můžeme být i upřímnější k sami k sobě nebo naopak, já nevím. Je to možný obojí, funguje, ale já se to učím hlavně na lidech, že se snažím být upřímnější k ním a pak jsem i víc upřímnější k sám k sobě, jako hele, chceš tohle opravdu, nebo jako to je někdo jiný, jo. A někdy to je správný, že to někdo jiný a cítím něco za někoho jiného, ale potřebuji si uvědomit, jsem to fakt já, nebo si to teď nalhávám, jo, kvůli něčemu, co zatím stojí. Je to pro mě levnější a mám schýzu z toho, že to bude drahý, tak si radši namluvím, že tady to je pro mě lepší cesta v té přírodě, protože za to zaplatím méně za ten nájem nebo cena té nemovitosti. Nebo vlastně mě lidi v minulosti ublížili, takže radši budu spíš s menším počtem lidí, abych neriskoval, že mi někdo znova ublíží. Takže co zatím jakoby hraje, potřeba nahlídnout do sebe a mít kamarády a lidi kolem, který to s tebou jako chtějí prozkoumat, podle mě, protože my jsme sami můžeme být dost slepí a ten feedback od těch ostatních lidí je strašně dobrý, ta odezva, kdy nám řeknou, hele, tohle si možná nalháváš a já se mám nad tím šanci potom zamyslet, jestli to je jeho, anebo jestli je to i moje. Já to rád slyším, tu zpětnou vazbu i na mě, i na mý blízký, jak to vlastně, a chci se zlepšovat a chci víc sám sobě porozumět, protože pak rozumím sám sobě líp.
a ty lidi, kteří se mnou do čehokoliv jdou, ať už je to komunita nebo něco jiného, tak kým se mnou může být jenom zase o něco líp, že jo? Protože vím, kým jsem, co v tomhle můžu s nima zažívat a oni si řeknou, jestli tohle jim za to stojí nebo ne. Vys tady ten příklad toho domu, když budeme mluvit těch příkladech, to jsou asi lepší, že zkrátka, když něco jakoby chceme, tak jsem věděl, že je potřeba mít určitý soukromí a zároveň ty lidi, jo? Že kdyby to bylo takový, co jsem zažil v těch většině komunit, kde vlastně bylo, někde byly ty extrémy, že třeba má jednu místnost a každý den spí jako v jiný místnosti, kde je zrovna volno na matraci. Jo. To je pro mě jako na víkend dobrý, jo, ale na nějaký dlouhodobý fungování prostě pro mě jsou to experimenty. Já už jsem věděl, že experimenty už vždycky budeme žít nějaký experiment. Život je sám experiment, jasně, ale je to o tom, v jakém extrému ten experiment. Jo? Pokud někdo žije v tom velkém extrému toho, že přesně bude spát každý den jinde a tak, tak je to dobrý na vyzkoušení, ale já už vím, že tohle si nepotřebuji zkoušet, protože už je to něco, kde se znám a znám ty ostatní lidi, některý s tím na to chci tvořit, aby to fungovalo. A vím, že je tam potřeba zachovat určitý princip toho soukromí, toho privátního vlastnictví, dejme tomu. Že takové ty myšlenky komunismu byly skvělý jako na papíře, ale vlastně zatím nám nikde pořádně úplně v praxi nefungovaly jako společenství. Takže já nevěřím v to z praxe, že budeme všechno sdílet a pokud něco nebude sdílet, tak bude špatný pro nás a budeme tě tady na pranýři sekat nějakým bičíkem nebo něco. To není pro mě to stěžení, aby to bylo nějak, co nám někdo vtisknul představu, ale aby to bylo podle nás. Funguje ti to, ale chceš mi to soukromí, můžeme to dosáhnout, tak co budeme sdílet, jo? Řeknu zase příklad jenom. Teď jsem dosáhl stavu, až po tady roce, co jsme, že vlastně sdílím s Kubou třeba tady od nás komunity auto. Dříve jsem si to nedovedl představit, jo? Já to auto málo kdy používám, já jsem neautový, já když můžu pěšky, tak jdu pěšky nebo na kole, a vlastně auto mám spíš biznisově, když něco převážím, ale nějakým způsobem ve mně nebyla úplně ty představa, že bych to chtěl sdílet, protože přece to jako to je náročný a musíš vytvořit nějaký ten systém k tomu, aby to fungovalo a sdílíš ho a sdílíš opravy. Boží, to má samý výhody, když se k tomu člověk otevře. Ale mě to trvalo nějakou dobu, než jsem se do tohle stavu dostal, že jsem si to představil, hodně jsem si to představil, ale ještě tam nebyla ta realita toho, abych to uskutečnil. Teď už jsem to uskutečnil a už ho sdílíme a je to boží. A jako samozřejmě má to své výhody i nevýhody, ale víc výhod, protože k čemu tam bude stát to auto takovou dobu. Ale někdo třeba na tom nikdy nebude stavený a řekne, hele, tohle je moje, já nevím, kolo nebo auto a já ho prostě nikdy sdílet nebudu. A na nás já bychom si říkali, aha, naprosto respektujeme, úplně v pohodě, protože my chceme, aby ty jsi byl šťastný, aby jsme tě netlačili do něčeho, co nechceš, co už je přes tvoji hranu. To uvědomění toho respektu k tomu druhému. A to není tak jednoduchá pohádka, protože jsou situace, kdy je to těžký někdy vlastně se setkat v situaci, kdy ten druhý potřebuje nějaký respekt, ale ty ostatní, kdyby ho tenhle respekt dodali, tak se potlačejí celou dobu sami, jo? Vys, já nevím, musí být nějaký ticho v určitou hodinu a tak dál. Někdo je citlivější na hluk, tak pro nás jsme tady i zjistili a vím, že my potřebujeme lidi, kteří nejsou tak citliví na hluk. Protože prostě chcem si jít udělat do kuchyně ty věci v 11 večer, chcem mít tu svobodu a spíš mít někoho, komu to nevadí, že občas uslyší nějaký hluky někde. Jo, že je to opravdu na tom najít to, tu kombinaci lidí, s kterýma to může fungovat, ale který nemají nějaký třeba nějaký citlivý věci ve věcech, které jsou náročné pro ten celek, to ostatní společenství. Já bych si nevybral jít do komunity, kde prostě musí být totální ticho po 9. hodině, po 10. To by pro mě nebylo, že my rádi povídáme, jo, máme nějak a slyší zvuky občas někde, ale jako pro většinu nás, co jsem jako navnímal, zatím je to v pohodě, ale je tu jeden človíček, pro který se to ukázalo jako náročný, protože má nejhorší pokoj dole a tam jsou zvuky pro příklad, jo, a tam jsou prostě zvuky z kuchyně. A je na to velmi citlivá, protože je citlivější obecně na zvuk. Předtím jsme tam měli človíčka, který na to byl úplně v pohodě, neřešil to. Takže je to o tom nebát se, dovolit si najít lidi, pro kterýho ta daná věc, která je třeba náročná pro ten konkrétní pokoj nebo pro tu danou situaci,
tak pro tohle člověka to vůbec není problém. Nevnímá to tak, jo. Někdo si pronajme byt nahoře na střeše a tam je větší vedro a je tam ale větší světlo a někdo zase v přízemí v bunkru a ještě si ajťák zatáhne závěsy a je tam šťastný. To prostě, já věřím v to, že vždycky existují lidi, kteří jsou fit, kteří zasednou do toho, co hledáme. To v to věřím. Nevěřím v to, měnit to na sílu a snažit se někoho přeměnit. V to nevěřím. Tam je potřeba si to co nejdřív uvědomit. Když jsme udělali chybu, nevybrali jsme kompatibilně třeba v té komunitě někoho, kdo takhle má. Takže to gro je uvědomit si, co chce, když k nám někdo přijde novej, když teď budeme třeba za čas hledat, tak nám teď bude přicházet do jednoho pokoje někdo novej a je potřeba mu říct co nejvíc té naší praxe, co my můžeme nabídnout a co tenhle prostor může nabídnout, ale zároveň i co nedokáže nabídnout a co má jak kdyby nějaký ty negativa kolem. Nemáme les hned za plotem za barákem, máš ho 5 minut pěšky. Je to něco stěžního, co potřebuješ? Ano, ne. Máš to na nějaký čas, kdy to pro tebe bude, že to nebudeš řešit? Ano, ne. Jo, a někdo neví, tak ale myslím si, že je dobrý. Já třeba z těch lidí fakt to dokážu vyklepat, jak kdyby. Prostě, jako, dát je do té situace. Jo? Opravdu ho vzít jako tu energii a pojď, uvědom si to. Jo? Slyším tohle. Chceš jít zaběhat, nebo chceš jít do toho lesa, nebo chceš tady tohle. Tady si můžeš zaposilovat a tak. Je to pro tebe. Tady uslyšíš tyhle zvuky. Blablabla. Prostě jako můj dar je, že to v těch lidech dokážu velmi rychle objevit, než oni sami třeba si to uvědomí, protože já mám tam nějakou ohnivou energii i dokážu ty věci nacítit, ale mám tam ten oheň, který to v těch lidech dokáže probudit a oni si to rychleji uvědomí. Aha, tak a některý ne, některý to potřebují zjistit časem třeba. Takže to uvědomění je strašně hodně stěžení, protože když tam vlastně to uvědomění bude falešný na základě svých nějakých domněnek, ale nebo je to ta realita, tak to uškodí i nám, i jemu. A je to zbytečná ztráta času. Nebudeme v tom dokonalí, ale měli bychom se snažit v tom být lepší a lepší. Tak mi to přijde. Přesně jak říkáš, tak to může být i nějaká zkušenost pro ty lidi. Třeba si to vyzkoušet. Můžeš mít totiž nějaké myšlenky o tom, jak si to představuješ. My zrovna teď taky budeme ve fázi hledání bydlení. A říkala jsem si, já třeba mám představu teď v této situaci, za těch podmínek, jak si představuju naše příští bydlení. Ale pak se to třeba vyzkouším na rok a zjistím, že chci úplně něco jiného. A že je super vlastně mít ty zkušenosti různý, aby si to uvědomila, že mnohdy si něco představujeme, jak asi fungujeme, co nás láká. A mnohdy si myslím, že to je i z toho, že třeba se nám něčeho v tu chvíli nedostává, něco nám vadí, tak chceme druhý extrém. A pak zjistíme, ale chcem to úplně jinak, že jako než si to člověk asi najde tu cestu, tak to chvíli trvá, než si někde opravdu jako usadí. To je možná u nás teď, že chcem tu extrémní přírodu. Že? Ano, přesně. Teďkon vlastně řešíme nějaký sousedy a říkáme si, jak chceme ten klid a ticho a soukromí. A třeba, až budeme bydlet ten rok někde u lesa, tak nám chybí vlastně lidi. A jo, že super se to vlastně vyzkoušet, hned jako nezasídlit někde na x let, ale fakt přesně. Ale Radko, když si někdo chce vyzkoušet komunitní bydlení, jak na to? Jak to je v Česku třeba ta situace s takovýma možnostma? Ale já jako zase nejsem úplně nějaký expert, že bych prozkoumal tady všechny v Česku. Komunity znám třeba tu Sklenářku, dokážu nacítit ten pocit tam, vím, který to má výhody, nevýhody. Tak třeba myslím si, že je dobrá Sklenářka na to zajet třeba i tam, protože tam dokážu ubytovat toho člověka, dát mu ten prostor, může tam být třeba i na týden, mají tam i terapii tomu a tyhle věci. Jsou tam různý workshopy na jak si vařit zdravý jídlo a tak dále. Tak myslím, že je dobrý třeba zajít někam takhle, kdo tíhne po té přírodě. To jako je jedna z možností. Pak jsou ty možnosti, že existuje opravdu víc těch komunit po Česku a zrovna třeba i ve Vrábsku jedna, která je taky víc v té přírodě, tak který zrovna třeba hledají nebo mají nějakou akci týdenní nebo pár dnů, tak tam zajet a vlastně promluvit se s těma lidma, nacítit to a být tam. Jak jsi říkala, ono je to opravdu o tom, ono to nejde všechno vytvořit z hlavy a z představy a ze srdce z toho cítění. Ono je potřeba, některé věci si prostě musíme prožít. Jako já vím, že to tak je a já sám jsem si musel prožít tolik věcí, že já jdu do těch extrémů totálních. A proto díky tomu možná mám tu hodnotu pro ty lidi,
který si nějaké věci chtějí zkusit, že já jsem šel do těch největších možných extrémů, co se týče lidských vztahů a vztahů romantických a prostě pracovní stránky a i poznávání jiných kultur a pracování v korporátu na těchto pozicích. Já jsem musel do těch extrémů, abych zjistil, aha, tak jo, tak tady tohle super, ale tohle ne. A teď tohle nemusí být cesta každýho. Já si myslím, že tady jsme proto, že tady máme kolem tolik lidí, kteří už si prošli nějakou zkušeností, po kterým my možná práhneme. A je dobrý se s takovýmhle člověkem podle mě sejít, aby jsme si nemuseli projít tuhle cestu jako on, protože mi to přijde už ztráta času. To je, jak kdyby jsme se znova učili, chtěli vytvořit znova kolo. Proč? Už je tady, tak pojďme tvořit něco lepšího, co to kolo může pohánět, jak vyrobit lepší energii tím kolem a tak dál. Ale ne znova reinventing wheel, pokud už víme, že tohle je jako, už je to nejlepší kolo, který je nejrovnější, proč tady budu řešit tohle? Už se poučím od těch předků, který to tady mají, vyrobili, vytvořili. A těch lidí je podle mě všude kolem spoustu, který žijou a dělají a chtějí a tvoří to, co my chceme zrovna v té dané věci. Takže vy třeba chcete teď taky zjistit tu přírodu a jste tady v téhle komunitě. To už je jenom to, že vlastně jste se k tomu dostali. A tím to můžeme zjistit, jestli když nám ten člověk řekne skoro trošku aspoň nastíní tu naši cestu, teda tu jejich cestu, jestli se v tom vidíme, nebo už na základě toho, co nám říká, vidíme ty úskalí. A dost často je dokážeme vidět, protože celou tu cestu si fakt projít nemusíme. Když to prožil ten člověk 10 let, proč bychom si museli prožít 10 let a nestačí nám třeba na týden někam jít a porovnávat s otevřenou myslí, ne si vzít všechno, co nám ten člověk říkal, i poslouchat jiný lidi a říct si, a tohle docela sedí s tím, co říkal a já to tady taky tak mám, OK, ale vnímám to fakt otevřeně, upřímně, jo, tohle jsou opravdu ty nevýhody, OK, jo. Dost často v těch komunitách jsou různý jako stinné stránky. Některé ty komunity jsou, že super, budeme tady hrát na hudbu, budeme tady hrát na tyhle nástroje, budeme tvořit hudbu, budeme se tady hippiovat, budeme tady běhat po louce nahý, blablabla. A pak vlastně nebudeme mít na tu splátku nájmu nebo na to, aby jsme něco zaplatili a tak dále, energie. Tak to je dost často nějaký problém různých komunit, co jsem si všiml, i v Americe je tady třeba. Jo? Tak zjistit, aha, tak tohle by mě nesedělo, protože já nechci řešit, jestli za někoho budu platit prostě tenhle měsíc nájem, jo, nebo něco. Tak zjistit třeba tohle a vím, že to nechci, tak si musím přitáhnout lidi, kteří jsou v praxi už dokázali, že se dokážou postarat o tu svoji materiální stránku tady v tom životě. A nepotřebuju si projít tím, že vezmu kytaristu, který vlastně za poslední rok neměl žádnou práci nebo neměl finanční příjem, protože vím, že je to slepá cesta, pokud mi nevyhovuje to, abych ho dotoval třeba těma financema. Tak už to z toho člověk hned ví. Tak do toho nejdu. I přesto, že tam mě láká to, že je, tak tohle je zrovna možnost a já do té komunity můžu, ale možná tam ztratím čas, možná je lepší komunita, kterou můžu vyzkoušet před touhle, kde jsou jenom ty lidi, kteří hrají na ty kytary. Takže člověk si může to najít, už nějaký ten svůj jak kdyby ten svůj vzorec, který vnímá, že teď je takovej, a jestli se začal změnit, tak je to OK. Teď my se měníme. Tak zkoušíme na chvíli, vidíme, co dál potom. Já nejsem upnutý na to, že tady to bude navěčně. A vůbec už ne tenhle dům, že ten máme v pronájmu jako takový, ale já si dovedu představit i to žití s tou rodinkou, i sami bez té komunity dneska. Ale se správnýma lidma a blízko nějakých super přátelství a lidí, kteří budou poblíž. Dovedu si to představit. Radši bych směřoval tím, že budeme opravdu v té přírodě v tom, kolem toho města nebo ve městě, kde se budeme moc scházet v tomhle místě s tou kuchyní velkou a společnou místností, ale nejsem na to uvázlý, nemám tam to, že to tak musí být, jinak budu v životě nešťastný. To je zase taková flexibilita, otevřenost toho, že se ten život prostě uví tak, vlastně se ovlivňuje se a rozvíjí se tak, jak pocitově to cítíme. Jestli se to změní, tak se tomu chci přizpůsobit a najít v tom zase něco třeba novýho. Jo? Nechci se jako upínat, že to musí být takhle, abych byl šťastný. To by podle mě přineslo tlak a neflexibilitu a bylo by to tlačený na ostatní lidi. A Radku, mohl bys trošku popsat možná, jak to funguje přímo tady u vás? Nějaký zajímavosti, celkově ten způsob žití, který vy tady máte? Hele, základní věc, která mi přijde, že je vlastně taky mít uvědomělý lidi, který mají velkou sebereflexi.
jenom tak, co sám ze sebe vnímám, že ten hodně velký klíč, který proč si myslím, že to jako dokáže fungovat moc pěkně i bez přílišných pravidel. Jo, tomu se třeba dostaneme pravidla, ale s tím mně přijde, že mít lidi, kteří jsou schopní sebereflexe a zároveň chtějí pro ostatní to dobrý, to dobro. Vlastně chtějí tady být pro toho druhého, pokud můžou, ne pro každýho, ale pro určitý lidi. Jo, že ten výběr třeba, řeknu příklad, mě se ptal kamarád, když tady byl, hráli jsme ping-pong a on říká, a jak jsi to vybíral vlastně ty lidi, jak jsi vlastně určil ty lidi, kdo sem půjde? To jsi vybral podle sebe, ne? A já říkám, no, tak to je zajímavá otázka, byla by to velmi velká chyba, kdybych vlastně si vybral lidi podle sebe. Protože bylo by to skvělý pro mě na určitý hladině, ale já už vidím za sebe v tom, že ano, já bych si s každým totálně ladil a byl by to pro mě, jako abych byl ta Alenka v říši divů a každý člověk pro mě by byl čokoládička a tady bombonek a wow, to je super. No jo, ale co ostatní mezi sebou? Jak vlastně oni budou přijímat a dávat radost mezi sebou společně? To mi přijde stejně jak ve firmách vlastně, že si ten člověk může vybrat ty lidi pro sebe, ale už to mezi nima třeba pak nefunguje. Tak. Jo, no, protože je... každý tam něco přinese, že jo, jako, a jak vlastně, si myslím, že tam lidi se dávají dohromady proto, aby rostli a inspirovali se, když máš někoho, si myslím, že by to možná bylo spíš i nesnesitelný mít někoho jako úplně stejného, že jako je super, že má nějaké vlastnosti jako ty, má je dobrý, ale má vlastně i ty negativní, takže jako by to bylo někdy jako, že se pozabíjet. Třeba bych nemohla jako být s někým úplně kde stejný. Je stejný to. Že to bylo láska, ale i vlastně potom boj trošku, takže... Určitě. Jakože je super vlastně, jak říkáš, že v těch kolektivech mít různorodý lidi, no, aby se mohli posouvat, že jo? A to ani není o tom stejný, že by ses vybral, jakože já bych si byl stejný. Oni můžou být různý, který mě doplní, ale bylo by to směrem ke mně. Jako bylo by to, že oni doplní a budou kompatibilní se mnou. Všech těch 9, dejme tomu, lidí budou kompatibilní se mnou, budou jiný, já se s nimi budu skvěle rozumět, nebudou stejní, budou v něčem podobní, ale vlastně budou perfektní pro mě jako pro jednoho individuálního člověka tady v té komunitě. A komunita nebo společenství, dneska komunitu člověk vnímá spíš pejorativně, negativně, že to je jako nějaký skvot a tak, a věc. Sekta, veď. Že jsi nějaká sekta, co tam děláte. Pak vždycky, když přijedou ty lidi, co to je za dům, wow, to tady v tom žijete, no jo, ty jsi představil nějaký tamhle cihly omlácený a tamhle bahno a že čuráme na podlahu, nebo co? Prostě, jako to úplně. A takže vlastně ty lidi, ano, kompatibilní z části se mnou, nějak, ale kompatibilní všichni mezi sebou. Synergie je taková. Vlastně to tvoření mezi sebou. Já tady nemám všechny lidi, s kterými bych se chtěl furt vídat a každý den něco rozebírat a být s nima kontaktu. Ale já vím, že tyhle lidi, který já třeba konkrétně neprohlibuju nějak hodně ten vztah, tak prohlibuju zase s ostatníma lidma v té komunitě ten vztah. A pro ně jsou obrovským přínosem. Oni vzájemně si jsou skvělým přínosem. A oni jsou pak rádi a šťastní a rádi sem prostě sami sebe sdílej s nima a oni zase s nima. To je to gro. A pak je otázka, jak tohle vlastně docílit, jak se tam dostat. Jo? Na to jsou různý způsoby. My jsme rychlou jehlo, my jsme do 14 dnů vlastně měli podepsanou smlouvu, peníze na účtě a vybraný všechny lidi. To bylo od té doby, kdy to byl strašný fofer. Protože prostě to byl fofer, že když něco fakt chci, tak to jede. Problém je, když do něčeho nejsem těžce nadšený, jo. Takže byli lidi, kteří to chtěli taky a s nima jsme spolupracovali a bylo to boží a krásně se to plnilo. Kája, s kterou jsem do toho šel v tom začátku i se Simčou, mojí parťačkou, tak jsme jako na to dali nějaký čas, různý nápady a tak a byla to kooperace a bavilo nás to. Každý dal nějaký prostě nápad, jak to udělat a vytvořili jsme potom dotazník vlastně, kde až jsme se osobně setkali, tak každý se nacítil, něco vyjádřil, měl třeba 10 minut na to, aby něco řekl. Pak jsme měli i takovou tu spontánní, kdy každý mohl mluvit, s kým chtěl. Šli jsme se podívat ten dům, jestli vlastně ten prostor sedí. A bylo nás nějakých 25, jo, celkově, a mohli jsme mít kapacitu třeba 9 lidí. A 9 pokojů. A teď vlastně ty lidi se mezi sebou poznali a nacítili. Oni jsou to ty mimotělní signály víc než to, co člověk říká, si myslím. Jo. A takže tam potom vlastně každý něco řekl. No a pak byl jednoduchý dotazník, kde vlastně bylo, chci s tímto člověkem, každý tam byl vlastně napsaný, a s tímto člověkem chci si, určitě si dokážu představit žít. Spíše ano, nevím, nejsem si jist,
Spíše ne a určitě ne. Mm-hmm. A bylo fascinující, že vlastně opravdu to, co já jsem cítil, tak ostatní nacítili úplně stejně s těma lidma. Že jsem věděl, aha, to je hustý. Tenhle člověk bude červený. No a ne negativní, že je špatný člověk. Ale prostě do tohle společenství, který jsem vnímal, že co já chci, aby jsme sem přinesli a aby jsme tady tvořili, tak ostatní lidi, ne všichni, navnímali taky, že hele, tak tady spíše ne a nikdo je určitě ne. Takže ví, že je tam určitá disonance, že tam je vlastně negace, že s tímhle člověkem by mohl být nějaký problém vlastně s určitýma lidma a to stačí na to, proč si to zvolit, než si zvolit to, kde vlastně celek se usnesl, ta jednota, to fakt ta společnost jako těch lidí, s kterými jsme tam byli, se fakt dohodla, nacítila, že s těma lidma třeba někde jsme si nebyli jistý v něčem, ale nebyla tam, že ne, nebo určitě ne. Takže vlastně pak to přineslo podle mě i tohle takovou zájemnou harmonii a že opravdu se to doplňuje, jsme odlišní, ale máme podobnou linku, máme podobnou linii. Všiml jsem si, že každý tady z nás dokáže komunikovat, dokáže říct své potřeby nějakým způsobem. Někdo míň, někdo víc, ale dokáže komunikovat. To je podle mě velmi stěžení linka, která tady je úplně podobná pro všechny. Nejsme tady všichni extroverti, jo? Jsou tady minimálně dva introverti, ale vlastně víc introverti, každý na nějaký ty škále, ale vlastně dokážou komunikovat. A pak zároveň je tam opravdu nějaká už ta životní zkušenost, bych to nazval, nebo něco, kde jsme si většina lidí jsme si vědomí, že když budu dlouhodobě, že to není o mně, že to není jako jenom, že co já chci, ale potřebuji považovat i ty potřeby těch ostatních a něco pro to je udělat a mít tu sebereflexi, že když něco dělám špatně, tak to není o tom druhém člověku možná dost často, ale je to dost často o mně. O tom, že to není jako ty výčetky, že a ty jsi udělal toho, a ty jsi takováhle, a ty jsi takovej, no musíš to změnit a s tebou se nedá vycházet, ale je to zrcadlení, jako hele, tohle možná cítím, že to tak fakt je, zkusím s tím něco udělat. A tuhle sebereflexi tady má opravdu si myslím většina lidí. Jo. To je podle mě hodně stěžejní. A pak jsou tam ty emoce, kdy něco je pro nás tak emoční, že prostě se těžko přes to dokážeme někdy přenést a tak dále. Jako určitě to není jenom ta procházka růžovým sadem, jo. Jsou různý challenge. Jednu challenge, kterou třeba vnímám, je kuchyň, jo, že kuchyně relativně to fakt funguje dobře, ale dokážem si to představit s pár lidma, že by to mohlo být ještě trošku víc uklizenější, jo. Ale funguje to jako bravurně. Musím říct, že oproti tomu, co jsem zažil, a že tohle je problém dost jako lidí a společenství a i spolubydlení, tak jako musím říct, že to funguje v tomhle jako pro mě dostatečně, ale mohlo by se to zlepšit. Má to své rezervy. To se učíme. Takže to jako asi je to stěžení. K vám chce jít někdo nový, tak teda se všichni sejdete, abyste ho odsouhlasili tou celou komunitou. Jo, tohle situaci jsme si prošli jednou a teď budeme procházet znova, kvůli tomu hluku vlastně víc té jedné místnosti. A vlastně teď se sejdeme, zítra se scházíme a vytvoříme si vlastně proces toho, co je pro každého důležitý, aby ten člověk splňoval a co mu můžeme nabídnout. A první se zaměřit tomu, co my můžeme nabídnout. Myslím si, že je to jakoby lepší se vlastně, co my můžeme dát do toho světa, co my můžeme pro toho člověka znamenat za výhodu, za to, že tady s náma může zažít díky tomu prostoru a díky těm našim osobnostem. Co my mu můžeme fakt dát? Vlastně přetočený pohled, že tu energii jako směřujete ven, co můžete nabídnout, než jenom si to tutlat tady pro sebe a říkat si, co ten vnější svět může dát nám? Jako myslím si, že nejsme k tomu dokonalí ani individuálně, ani společensky, jako vůbec společnost, ale že myslím si, že to pomáhá se k tomu víc dostávat. Já sám v tom nejsem dokonalý, ale jako snažím se, když se něco takového děje, nějaká situace, tak ježišmarja, já chci tohle, já mám samý nároky, já chci toho tolik, ale sakra, co z toho má ten druhý člověk, co já můžu, proč pro partnerku jsem super a co jí můžu nabídnout, aby se měla líp, co tam je. To je jakoby, mně to přijde, že je to realizovatelnější v tom světě a dává mi to potom větší radost, protože ty lidi kolem mě pak můžou být šťastnější. Neříkám, že jsem v tom nějak dobrý, vůbec, ale prostě chtěl bych se v tom posouvat. To je to hlavní. Mít touhu se zlepšovat. To považuji. Mně je jedno, kde ten člověk je. Ano, nepřijme do komunity někoho, kdo bude prostě tady každý večer chlastat alkohol a k tomu 3 cigarety,
puse a bude tady lajna kokainu na stole. Tohle jsou věci, které jako taky vím, že takové komunity někde existují. Nebo spíše to o tom hulení víc, než jako o nějakých kokainech a tak. Ale prostě tohle tady třeba je vyloženě, že jestli si dáme jednu za měsíc tady společně třeba sklenky vína, tak se to děje, ale strašně málo kdy. A někdo to má o tom, že ještě to má hodně pravidelně a potřebuje si to zažívat, potřebuje se třeba opíjet. Tak to tady třeba jako se neděje. Jo. Dělo se to párkrát a je to OK, že k tomu taky nejsme vyhraněni, že by se to nesmělo stát. Ale ta linka je, že někdo je ve stavu, kde potřebuje, já nevím, jednou za 14 dní se pořádně opít, až o sobě neví a takový člověk by stále asi nebyl šťastný a my nebyli s ním. Takže má to určitou jakoby startovací linku, kde bych řekl, že ten člověk už někde je, ale někde je a pro nás je to zkousnutelný a dobrý, ale pojďme v tom růst, pokud se to dá zlepšovat, aby jsme se posouvali společně. Není to o tom furt něco dokonat, zlepšovat, je to jen o tom si užívat i ty všednosti. Jo. To mě učí hrozně ženy a přítelkyně vlastně nacházet si tu radost té všednosti, tu barvitost v tom každodenním životě. V tom, že si jenom tak lehnete spolu, jenom jste a na něco se spolu kouknete, jdete na procházku, kouknete na novou ulici v Praze a řeknete si ty, jak tohle asi stavěli a komunikovat spolu, sdílet sami sebe s tím druhým. Taková ta běžná věc, protože možná dnešní doba je tak, že se snažíme jít do takových extrémních věcí. Musím se ještě tohle si musím naplnit a ještě tohle dosáhnout. A pokud ne, tak nebudu šťastný. A to si ve všech těch učení, jako užíváme si tu cestu. Jo? Je tam to napojení s těma lidma, kteří nás podporují. Pro mě, když mluvím na těch komunitách, jsem zjistil, že pokud já kolem sebe nebudu mít ty vazby těch lidí, kteří mě mají rádi a já mám rád je, a sám sebe s nima na nějaký úrovni sdílím a oni sebe se mnou, tak můžu mít jakýkoliv sebe lepší práce a bohatství a ženu, ale není to dost. Není to mít jednu rodinku a dítě, ale vlastně pak nemít tu společnost, kde máš pocit, nemáme pocit, že pro ně něco znamenáme, že jsme hodnotní, že jim můžeme nabídnout něco, co máme unikátní a oni zase pro nás. Tak pro mě to není cesta. Já potřebuji opravdu toto cítit a tvořit tyhle vztahy s tím blízkým s těma přátelema, s těma lidma kolem, s těma tvořím. A někomu stačí fakt ta jedna rodinka, je to v pohodě. Není to špatný. To jako taky se tam víc asi s těma dětma můžeme dostávat. Ale je to užívat si ty všednosti a nacházet tu radost jako v běžných věcech. Jenom si opravdu sednout na tu zahrádku, dát si tam tu snídaní, kouknout se na ty stromy, zasportovat si, mít jako starat se o tu fyzičnost, že jo? Někdy mi to jde líp, někdy míň. A není to procházka růžovým sadem, ale v tomhle případě procházka jablečným sadem. Tady konkrétně. Já si myslím, že k tomu lidi tíhnou, čím dál tím víc, protože to slyšíme ze všech stran, že dřív se žilo v komunitách nebo v těch vesnicích, tak lidi o sobě věděli, nebyl problém se navštěvit, takový víc otevřenější. Teď vlastně se všichni za ty ploty schovávají, je to v anonymitě, v těch městech jako vůbec. Takže si myslím, že jako čím dál tím víc k tomu lidi tíhnou. A já to taky jako cítím, že nevím, jestli třeba pro nás dva jako cesta přímo být takhle jako v jednom pokoji v baráku, ale dovedu si představit opravdu komunitní jako vesničku nebo nějaké společenství, že prostě máš tam to soukromí pro tu svou rodinu, potom i s dětma v nějakém jako baráčku, ale zároveň máte ten společný prostor a jako hezky bylo třeba, kdyby někdo měl nějakou vášeň třeba ve vaření, tak by třeba obstarával tady to, prostě. Jo, děti by měly různý tety, ale tohle je teta, tohle teta, ta prostě by třeba ráda pracovala s dětma, tak by třeba pohlídala, víš, jako že by se tak nějak... To, co má člověk jako sám za všechny funkce, co by měl splnit i v tom rodinném životě, tak by se to rozprostřelo víc lidí. Ale samozřejmě je to třeba takhle ideální, ten obrázek, ale vím, že jsou tam určitě jako věci, které ještě nedochází. A mě by zajímalo, jaký výzvy jste tady měli. Jo, že to není... Jestli je to vůbec reálný obrázek. Jestli to je reálný obrázek... Ty lidi můžou do toho jít, ale nejenom asi nestačí jenom to uvědomění sám sebe, ale potom jsou další výzvy, asi jako vedení ty komunity, jestli jsou všichni si na stejné úrovni v tom rozhodování. Jak tohle vlastně jako pojmout?
Ale to jsou obrovský challenge, zrovna mě oslovila nedávno na jednou festivalu žena, která je majitelkou vlastně jedné komunity a řešili tam přesně tohle, co jsi řekl s tím, že ona je vlastně ta majitelka a teď jak to třeba řeší, aby se ostatní v tom cítili vyrovnaně a tak. Tak to, o tom se můžeme pobavit, ale ty jsi řekla strašně zajímavou věc, co vlastně taky jsme řešili a je to ta ideální představa, ta vize, jo, že jako dovedem si to představit lépe než tohle, než pokoj každý, nebo ten pár má pokoj. No jasně, že dovedem, určitě dovedem, 100% dovedem, absolutně jo, ale teď je tam ta druhá linka, jo. Jak toho dosáhnout v tomhle světě, který to je ta země, to je ta fyzičnost, teď na co si konkrétně můžu sáhnout, abych nebyl jenom v té vizi a iluzi mojí představy a řekl si, já to chci takhle a takhle a pak se spálil a vyhořel, když zjistil, že se to vůbec nezhoduje ani trošku s tím, co je ta moje ideální představa. A to je podle mě linka zase nás lidí už ve všem možným, v partnerství. Chceme tu nejlepší ženu, partnera, chlapa, ale vlastně... A to je zase třeba můj problém, já hledám dokonalost, až se teď musím učit, jak se vlastně tu dokonalost partnerství, jako ne, už mít, už prostě být spokojený s tím, co je. Ale v téhle komunitě, to je přesně ono, v těch komunitách, tohle, co jsi řekla, je podle mě, co jsem tak slyšel lidi, úplně představa většiny lidí, kteří teda žijou v komunitě a chtějí takhle žít. Ideálně u toho města, teda blízko, mít ten pozemek větší, mít ty svoje nějaké příbytky, kde máte ty to svoje soukromí s tou rodinkou, s tím partnerstvím, máte tam svůj kuchyň každý, máme tam, když budu mluvit o nás všech, a uprostřed si můžeme, ideálně uprostřed dželkový kruh a tam bude krásná stavba s vysokýma stropama, pokud možno, kde se ještě budeme líst po aerial silk, takový ty jogový věci a polaně tam dělat blbosti a uví co. A tam je to ta kuchyň, pekárna, tam se vaří pro víc lidí a tam se společně budeme scházet, když budeme mít čas, náladu a chuť, anebo i ty děti. A nebo ty děti budou lítat po tom pozemku společně, anebo budou u jednoho z těch malinkých domečků. Perfektní představa. Wow, no jasně, pojďme do toho. Ale teď, kde je ta realita? Já potřebuji žít i v té realitě, to znamená, co můžu teda dnes a zítra a za rok a za 5 let opravdu realisticky si splnit z tohohle, jo? A to je velká neznámá a otazník pro většinu populace. Nebudu to říkat na celou populaci, protože celá populace jednak tohle žít nechce, nebo nemá ty ambice, radši se smíří s tímto a je to pro ně OK, a nebo to ani fakt nechce, nepotřebuje, to je v pohodě. Takže většina lidí tohle ani vlastně podle mě nebude chtít dosahovat, bude mít jiný sny a cíle. Ale my i my, kterých nás možná míň, tak bychom toto chtěli. A jak je to pro nás zrealizovatelné? Protože takovejhle pozemek někde mí, který bude teda u toho, u té Prahy ideálně, kde je ta rozmanitost těch nápadů, kde můžou lidi přijíždět za náma i třeba MHDčkem a říkou, a to je to super s vámi, něco jsme se naučili, vy jste se od nás něco naučili, nebo jsme si zahráli tu hudbu společnou, wow, no to je boží, já můžu za 15, za 30, za 20 minut MHDčkem za vámi znovu dojet, nebo tam, to je paráda. Tak mít tenhle pozemek, ještě ten les tam, který bude mít ty kopce, ty houby, který bude mít dělat tu smaženici společnou, jo? Borůvky s koláče, budeme nějak koláče společně. Mít tam tohleto a zároveň těch třeba 5, 6, 7 stavení, záleží, jak u každý chce tu velikost, tak dobrý, ale teď pojďme do té hmoty teda. Kolik by nás tohle muselo stát? Tak nějakých třeba 15, 20, 30, 40 milionů. V té realitě, já se kouknu, jenom se koukneme na S-reality, nebo se zeptáme nějakého, nebo se koukneme opravdu na zprávy, kolik stojí jenom jeden malý byt, že si to dneska ani většina lidí nepořídí, ani toto. Tak jak toho teda dosáhneme? Musíme si to koupit? Nemusíme. Jo? Ne, to je jasný, jsou tam různý cesty. Bude nějaký sponzor, který si řekne, je, vy jste skvělý, to je paráda, ale vy jste tak úžasný lidi, já z vás cítím tu energii, do mě úplně dáváte jogový terno a já jsem s vámi si tak zameditoval, že já už normálně ze svého účtu vám posílám ty miliony a prosím vás, vytvořte to a já budu jenom chodit na návštěvy, nebo budu mít jenom dobrý pocit z toho, že jste to vytvořili.
come on, jako, pojďme se probudit do té reality, jo, že ano, jsou takový lidi, ano, jsou, my máme nějaký sponzory, který by něco takového zasponzorovali, nějaký centrum, ale to centrum by bylo, muselo by i biznesový, že musí tvořit nějaký biznis a peníze a mít nějaký workshopy a tak dále, takovýhle lidi jsou, ale jako chce každý dělat workshopy každý týden, aby se to uživilo a uplatilo a tak dále. Každý ne, někdo si chce jenom žít z té společnosti a občas bude mít teda ty návštěvy zvenku v pohodě, ale nechce každý týden nějaký jogovej tam retreat, anebo meditační retreat, anebo kurz vaření. Jo, chtějí mít prostě, stačí jim těch 15 lidí, s kterými mají ty hluboký vztahy a s tím jsou spokojený. A ani já sám nevím, jestli bych každý týden prostě chtěl tam, i když jsem těžce společenský. Takže jak to teda koupíme? Jak se pronajmeme tuhle věc a budeme tam žít a uplatíme to a nebudeme potom v té fázi, že bude každý z nás chodit do práce, aby 30 tisíc každý měsíc splácel na nějakou společnou hypotéku nebo nějaký společenství, organizace, která to bude jako vlastnit a my ji budeme platit jako společenství. Jak tohle reálně? Já furt v toto věřím, že můžeme dosáhnout, že když jako máme nějaký pocit a jde to z toho srdce a máme tam tu vibraci toho, že si to fakt přejeme a i nás na to víc, ne, že si to jenom přeju já, tak si přitáhneme ty správní lidi kolem a i ty finance k tomu, aby se to jako uskutečnilo. Vy z tohle, jo, to opravdu bylo ze srdce a za týden udělal jsem pro to něco reálného, dal jsem video na Facebook a za těch 14 dní už bylo všechno rozhodnutý. Ale měl jsem v tom tu vizi a touhu a věděl jsem, že se to prostě stane. Věřím si na to, že teď prostě tady za dva týdny, za půl roku, za rok budeme mít toto? Ne, reálně ne, nevěřím. Nemám na to tu víru. Jo, možná ta víra je slabá v to, že protože jsem ovlivněný těma cenama, co koumám, co, kolik stojí, takže jako sorry, nemám v sobě tu víru, abych uvěřil, že toto nějak teď za rok bychom zvládli. Může se to stát nějakým jiným způsobem, o kterém já nevím, a tomu jsem otevřený a učím se v tom, si tu cestu jako vizualizovat, že ji fakt budu cítit, ale jako reálně si v ní nevěřím, jo, jako konkrétně, že za rok bychom něco takového dokázali mít, postavit a všem to ladilo a bylo to přesně ono a ještě u toho města. Takže, co je další cesta? Toto teda je, bude stát tolik, bude to realizovatelný s tou a s tou podmínkou, že nám to někdo pronajme, to znamená, že tam je třeba to riziko, že to za dva roky řekne, hele, já už s tím mám jiný záměr, sorry. My s těma 15 lidma se tak zžijeme, nebo s těma 5-9 záleží na počtu a ty děti se s kamarád budou spolu žít a my budeme muset hledat podobný prostor a budeme už tak zhejčkaný z tohohle pronájmu, že budeme muset najít něco podobného. Je to možný? Je, ano, ale teda bude to velký riziko. Pro mě jako je to takový neukotvený v zemi, že OK, jak ten pronájem tady z toho pozemku a z těhle a ještě jestli něco takového, kde budu takhle chatičky u Prahy s tím a bude to fakt třeba do 20 tisíc, dejme tomu, a to i málo kdo dokáže takovouhle částku dávat. Musí proto třeba i hodně pracovat, aby jenom toto dal třeba na tu chatku, která bude v tom společenství. Takže začít jako od něčeho, co je uchopitelný, realisticky. Jestli je to byt, kde má 4-5 místností a víme, že máme skvělý lidi, kteří si to chtějí zkusit a zažít malinkou komunitku i v bytě, a dobře, není tam zahrada, je to pro nás stěžení, možná ne, jo. Já tu zahradu, v to jsem věřil, v ty velký prostory, v to soukromí, takže se to jako tady, tak to tady je. Ale na něco si prostě člověk věří a na něco ne. A pokud si v tom ty lidi nevěří, tak někdo to musí věřit silně, aby ty ostatní tu víru jim předal a oni v to taky začali věřit, to je jedna z možností. Ale začněme teda od něčeho realisticky uskutečnitelného. Tak bych to vzal. Protože vize se žijou v hlavě, to je hezký, ale pak jak to zrealizovat, aby se to už žilo v té hmotě, v tom světě tady, v tom životě. To je pro mě ten otazník. To je pravda, že jak říkáš, že člověk má být spokojený, najít si to krásný v tom teďkom, v čem je. Jako určitě bych teda nechala si tu vizi, když člověk tomu věří, že třeba, já taky nevěřím, že by to bylo za rok, taková ta věc, ale fakt úplně ze srdce to tam mám, takový to tajný přání a velký, že já nemůžu to být třeba za 10 let, třeba budou větší děti, tak to nevadí, ale jako já reálně vím, že se to stane. Mm-hmm. Že se to prostě vím, že o tě stane, bude to za nějakou dobu, jasně, jako ne teď hned určitě, ale bude to za nějakou dobu, ale fakt jako si třeba tu představu jako tam nechat, no, tu krásnou, čemu věříš, no. Ale být zároveň teda pokornej a věřit i tomu, že je teď všechno tak, jak má být. Že můžeš tvořit teď, no, tady ty věci. Představy si určitě nebrát, to je to, co nás vlastně podle mě dává motor, posune dopředu, že
ale dát si ty realistický termíny, dát si ten, že pak, co já vidím na lidech v mnoha oblastech, co si přejou a chtějí dosáhnout, tak pak kvůli tomu zahořknou, jo, protože mají krásnou vizi, zkoušej to, ale je tak nerealistická, že vlastně úplně vyhořej. A co to pak dělá, je, že jdou vlastně zpátky tam, kde byli, ale už zraněný, zdrcený, opravdu s tou, už nemají tu víru a jsou na tom psychicky jako úplně hůř, než vůbec začali. Protože to jenom přepálili, mi přijde, jo? Že neměli kolem sebe ty lidi, kteří by třeba podrželi, pomohli, drželi tu vizi a řekli mu trošku realisticky, hele, tak počkej, tohle možná je moc, ale pojďme zkusit tyhle kroky a uvidíme. Takže to je potom škoda, když vidím někoho, kdo měl skvělou energii a nadšení do něčeho, ale pak tou cestou šel a já ho za pár měsíců vidím nebo rok, let, že se tam tak spálil, že to spálení v něm zanechalo velký šrám tomu člověku. Jo. Takže vlastně mít tam trošku i tu realističnost. Jo. Někdo je hodně vizionář a odstřelený a ještě realizátor, takže si to dokáže. Jako já neříkám, každý má svoje nějaké kapacity. Ale skloubit to s těma lidma i sám se sebou, jestli na to máme. Já sám říkám svoji slabost, nebo to, že teď konkrétně za rok, za dva nevidím, že bychom tohodle dosáhli, ale mám tu vizi a víru, že to tam bude a že to nějak přijde v určitý formě a mám určitý plány, který jako tam už vím, co k tomu jako vede. Jo? Ale... Já taky věřím, že se to stane někdy v budoucnu, bylo by to nádherný. A může to být třeba úplně jinou cestou, než jsme si plánovali. To ano, není důležitý, to jak. Jak, že jo? To jak, jak se to stane, no? To je jedno. Je ještě něco na závěr, co nebylo řečený, co by mělo zaznít? Mám vlastně ještě jednu otázku. Teda, ještě jednu, tak promiň. Jestli... No, ještě jsem se chtěla zeptat, jaký je rozdíl mezi jako bydlení v komnatě sám a třeba v páru? No asi pro každého jiný, že jo? Zase se to nedá paušalizovat a říct, pro každého to bude tak a tak. Někdo v tom páru potřebuje třeba víc času, jo, víc soukromí. To jsme si třeba všimli rozdílu moje partnerka versus kamaráda tady partnerka, co tady byli, tak vlastně jeden z nich potřeboval, nebo oba potřebovali trošku víc prostoru pro sebe. Jo? A když mají třeba ten jeden pokoj, který sdílej, tak vlastně potřebuji si někam zalíst i jinam od sebe, aby měli nějaký čas a prostor od sebe konkrétně. Já to nepotřeboval ani partnerka, takže my jsme relativně v tomhle úplně, nemáme v tomhle konkrétně problém, ale vidím, že pokud partneři jdou do jednoho prostoru, do jedné místnosti, tak je dobrý, aby si našli svoje místečko někde jinde, kde se budou cítit, že tam mají ten oddych od toho druhého, že si nasejou tu samotu, nebo co potřebují si oni doplnit sami o sobě. A je to podle mě zdravý, jako je to něco, co asi dává pro někoho smysl, i pro mě jako člověka, který fakt nemá problém s tím druhým strávit hodiny a hodiny a pořád je to úplně v pohodě, ale třeba jsem si všiml, že co se týče sexuality, tak je dobrý mít i ten trošku odstup, člověk se pak víc těší, to je konkrétně pro mě, jo. Ale jinak mi ten člověk nevadí, protože ten parťák, protože třeba já můžu být totálně sám sebou a ona zase sama sebou přede mnou. A když toto v páru není, tak se tam podle mě velmi rychle zjistí, proč ten druhý člověk tam nemůže být tak dlouho, protože se nevědomě třeba schválně, ale prostě přetvařuje se nebo je jiný než tím, kým by třeba chtěl být sám se sebou s tím druhým. A tam se to jenom potom ukáže, že najednou v té jedné místnosti dlouhodobě tam cítí ten jeden třeba nějakou nepohodu, protože prostě není sám sebou úplně. Ten druhý po něm něco furt chce třeba, nebo je tam nějaká vibrace, že se nemůže uvolnit, nemůže něco. A to potom ukazuje víc spíš ty problémy v té kompatibilitě, jestli to ladí vůbec dlouhodobě nebo ne. To je jedna věc, ale pak si myslím, že je přirozený, že většina lidí je zdravý si dát i ten odstup. Jenom někdo jako já to s tou pravou partnerkou potřebuje strašně málo kdy. Není tam ta nevýhoda tam v tom být, ale někdo to opravdu má i přesto, že jsou sami pro sebe a před sebou tím, kým fakt jsou i bez toho druhého partnera. Jo, že se tam doplňují. Cool. Ještě ti nějaká... Já myslím, že je úplně kompletní teď. Super, super. Tak jo, tak Radku, jenom jestli za tebe ještě nějaký slovo na závěr, pokud je taky v pořádku. Slova na závěr. No já jsem vděčný vůbec, že jste mě s tímhle oslovili, že
Jste měli ten nápad zase komunity nějak přivést nějaký třeba nějakému širšímu publiku, kdo by něco takového chtěl tvořit, nebo jenom si zkusit, nebo se o tom víc dozvědět. Takže kdo chce, ať nějakým způsobem do toho jde, vyzkouší si to, navštíví nějaký různý typy a aby věděl, co mu sedí, jaká třeba mu víc sedí než ta druhá. Jsou různý, jsou zpřátelní komunity tady i v Praze, který fungují superově zase z jiného hlediska, jsou nám něčím podobný, ale vlastně jsou nám něčím i rozdílný. Jo? Jedna komunita je taková víc lítající, je taková víc jako v těch vizích a má spoustu takový zase jiný vzdušnější energie. Chceš jmenovat nebo spíš ne? Nevím, jestli by si to přáli, ale jo, jsou super. To každý, a jsou super a vlastně jim to funguje skvěle a jsou ještě víc komunikační. Jo? A tady u nás jsme zase i trošku realizátoři versus a i ty vize. Takže, a pak jsou komunity, které jsou v těch nějakých v přírodě hluboký, kde si pěstují na poličku a ani o nich třeba nikdo neví, protože jsou hodně uzemněný a ani nechtějí, aby o nich někdo věděl, ale třeba to, co tam dělají, by bylo strašně přínosný pro svět a pro komunity, jako jsme my, který dělají přesně tady ty plodiny a tady si to pěstují takovým způsobem a tady tvoří tohle, ale nemají ani ten zájem, ani chuť se propagovat nějak nebo někde být v nějakém podcastu a tam zase komunita jako my, těch trošku bláznů energie, trošku s komunikací a s ohněm, můžou třeba tam přijít, zjistit, jo, tohle děláte, to se líbí těm lidem, nechcete třeba tohle, abych to řekl někomu a oni přijeli, jo, tak jo, ale sami od sebe by to třeba nechtěli. A s takovouhle komunitou my bychom třeba nemohli žít vedle hned takhle, protože by se to mlátilo. To velké uzemnění versus nějaká ta akce a komunikace, oni víc dělají a pracují v té hmotě a dělají nějaké rozdílné věci, které zase třeba nejsou kompatibilní s komunitou jako s náma, ale jsou skvělí pro ten svět tady, protože jsou jiný. Jo. To je podle mě to slovo na závěr. A akceptovat a přijímat tu různorodost na lidech i na komunitách a vlastně neříkat, jestli je něco dobrýho a špatného, ale vlastně brát to jako to, že je to ten život a svět takový, jaký je v těch všech barvách a učit se to přijímat a něco si z toho vzít a něco tomu dát a nesoudit to tím, že to odsoudíme jako špatný. Porovnávat klidně, to podle mě přirozeně děláme, to porovnání stěžení, aby jsme si uvědomili, co jsme my, co je něco jiného, co je někdo jiný, ale aby jsme se víc učili k tomu pochopení a přijetí a když tam budou různý emoce nebo nějaký disonance vůči něčemu, tak si říct, aha, ale to je prostě, nejsem s tímhle v rezonanci a neznamená to, že to nemůžu podpořit nebo že to není správný pro nějakou jinou společnost nebo pro mý kamarády. Takže to je jakoby moje možná taková ta z té komunity. To bych si přál sám na sobě ještě víc a vidět to v tom světě a v té společnosti. A sám se to učím a říkám, já sám vůbec nejsem dokonalý, ale jsem rád, že vůbec jste s tímhle třeba tématem přišli, oslovili a jste tady, sedíte tady a můžeme o tomhle mluvit nebo můžeme to sdílet širším publikum. Takže děkuju moc za to. Moc děkujeme. Já zase můžu říct, že jsem si to neskutečně užil. Zase se cítím víc inspirovaný. Tak to jsem rád. Mm. A když já vlastně jsem vyslyšel ty hosty předchozí, co vy máte, ale zjistím, že jsou to moji kamarádi a ne, no, že to tak propojení, tak se stalo mě ještě větší radost. Jo, všichni lidi se znají se všechno. Přesně, tenhle člověk mě naučil úplně, jaký je to být pozorovatelem a meditovat, to je boží a teď tam ho slyším v posteli, když usínáme na podcastu, to je prostě nádherný, jo. To se mi líbí, takže mně se líbí to, co děláte vy. A rád vás tomhle zase podpořím tímhle způsobem. Moc děkujeme za tvůj čas, za tvůj energii, bylo to krásný. Děkuju. Super. Tak jo, a to je pro tuhle epizodu všechno. Moc díky, že jste doposlouchali až do konce a snad se vám tenhle rozhovor líbil, snad vám předal nějakou konkrétní hodnotu pro váš život, ať už zvažujete život v komunitách nebo ne. A ještě úplně na závěr bychom vás chtěli rádi pozvat na komunitní portál patreon.com, což je portál, kde lidi po celém světě podporují svoje oblíbený tvůrce a kreativce. A jestli se vám tenhle rozhovor líbil, nebo jestli se vám celý tenhle podcast líbí, tak právě na tomhle portálu na patreon.com/vitlibovický nás můžete podpořit. Můžete nás virtuálně pozvat na čaj nebo na kafe a stát se patronem tohohle podcastu, čímž podpoříte jeho další provoz a my vám budeme vesmírně vděční. Tak předem moc děkujeme a mějte se nádherně. Ahoj.